Takže jsme viděli platný pokus a nyní na činku naložíme 250 a tak se nám připravili dva závodníci. První nastoupí Strouhal Lukáš a potom Tomáš Polec. Takže činka je připravená, 250, to je druhý pokus a Lukáš Strouhal, který volí. Zadaj ruky! Pevně hospoda! Pojď do toho! Давай, давай! Jo! Takže platný pokus, 250 zůstává a na činku nastoupí domácí závodník Tomáš Polec.